Dobrý den, vítejte u pravidelného přehledu o vlivu počasí na živou přírodu. Vegetace je ve svém vývoji stále zrychlená. Zlatice rozkvetají už ve středních polohách a v nížinách jsou plně rozkvetlé. Listy bezů se zvětšují, olesťují se některé druhy vrb a začínají rašet jeřáby, habry nebo olše. Objevují se další květiny, typické pro jarní aspekt, jako jsou křivatce nebo sasanky. Počátek kvetení sasanky hajní jsme už zaznamenali i v nadmořské výšce 360 metrů. Na stanici Ústí nad Orlicí vykvetla s 15-denním předstihem ve srovnání s průměrem. Vrby na některých lokalitách rozkvetly velmi rychle a už kvetou i modříny. Plošněji rozkvetly rané odrůdy mruněk a slivoní. Pilová sezóna lísky je u konce. Z alergenů aktuálně kvetou olše, vrby, topoly, tisy, jilmy, cypřiše a jasany. Jehnědy na břízách se velmi rychle prodlužují. Příchod pilové sezóny břízy lze očekávat už koncem března. Pilový semafor ukazuje na většině území střední zátěž pilem. Co se týče srážek, celkové úhrny dosahují od začátku roku 90 až 170% normálu. Nejnižší hodnoty pozorujeme na Ústecku, v části jižních Čech a Vysočiny a nejvyšší na východě republiky. Aktuálně registrujeme začínající až mírné půdní sucho na velké části Čech. Oblast Moravy je aktuálně téměř bez sucha. Aktivita klíšťat je na většině území nepatrná. Od středy očekáváme její zvýšení. Dnešního přehledu o vlivu počasí na živou přírodu je to vše. Další mapy a užitečné informace najdete na našem webu v sekci Biometeorologie. Mějte se hezky a budu se na vás těšit zase příště.